Cheerleading není jenom sport, je to naše vášeň. Jsme GNS Icebirds a letos přepíšeme historii. Poprvé český juniorský tým míří na Summit Cheerleading Championships na Floridě v USA. A to jsme my. Je to sen, na kterém jsme tvrdě pracovali. Teď potřebujeme vaší podporu, aby se náš sen mohl stát skutečností. Stát na té mezinárodní scéně a soutěžit s těmi nejlepšími z nejlepších je pro nás všechno. Ale bez vás to nezvládneme. Vaše podpora nám pomůže se tam dostat. Nejde jenom o tu cestu, jde o splnění našeho snu. Každý příspěvek nás přibližuje k tomuto zážitku. Takže z celého srdce vám děkujeme. Děkujeme, že v nás věříte a že pomáháte GNS Icebirds vzlétnout. Děkujeme!